Podstatou projektu realizovaného Ministerstvem práce a sociálních věcí je poskytovat komplexní pomoc rodinám, které jsou dotčené nebo ohrožené energetickou chudobou. Problém energetické chudoby byl dlouhodobě opomíjen, aktuálně se stal zejména s příchodem energetické krize. Již před krizí ale bylo v ohrožení energetickou chudobou přes 20% českých domácností, po krizi je to 27% českých domácností. Naše společnost dlouhodobě podporuje projekty, které pomáhají osobám s fyzickým nebo sociálním znevýhodněním. Předem vytipovaným rodinám jsme věnovali úsporné spotřebiče, které jim mohou v běžném provozu šetřit náklady až o desítky procent měsíčně. Naše domácnosti jsou zatíženy často dluhy a tento projekt jim může pomoci uspořit nějaké prostředky a pomoci jim se dostat z dlouhodobé propasti velkého zadlužení. Rodinám spotřebiče dovezeme do místa jejich bydliště, uvedeme do provozu a následně proškolíme o tom, jak se spotřebiče správně používají. Po zavezení spotřebičů naše zákaznické centrum tyto domácnosti ještě kontaktuje telefonicky, aby jim poskytlo aditivní školení o tom, jak spotřebiče správně používat, aby jim vydrželi co nejdéle, ale zároveň, aby byli co nejúspornější. Naše zapojení do projektu Kruh záchrany vnímáme jako dlouhodobou snahu o edukaci české společnosti na téma energetické gramotnosti.